První náš test pevnosti vaječné skořápky je založen na testu mačkání vajíčka rukou. Vejce obejmeme dlaní tak, aby ruka nevytvořila na vajíčku nějakou ostrou hranu. Tento pokus nesmí být dělán tak, že vajíčko zmáčknete špičkami prstů, jedním prstem, případně nějakým kloubem. Vejce musíte opravdu mačkat celou dlaní. Zaručujeme vám, že průměrný dospělý člověk vajíčko dlaní ruky nerozmáčkne. Takovou sílu člověk v ruce nemá. K testování dynamiky pohybu vejce budete potřebovat vařená vajíčka. Protože jsme v chemické laboratoři, uvaříme si vejce v kádince nad kahanem. Doma je můžete uvařit normálně v hrnci. Každá správná hospodinka ví, že aby vejce nepopraskalo, stačí do vody přidat sůl. Abychom vajíčka při pokusu nezaměnili, je dobré si to vařené označit. Jak vidíte, vařené vejce se točí mnohonásobně déle. Na náš hlavní pokus se zatěžováním vajec budeme potřebovat nějaký podstavec, na který vejce umístíme. Ideální je například seříznout kalíšky z plata. Tyto papírové kalíšky rozestavíme zhruba do trojúhelníkového podstavy a do každého z nich umístíme vejce. Nejlepší je vejce umístěvat tupým koncem dolů, což také znamená, že vzduchová bublina vajec bude kryta kalíškem. Na vejce umístěná do trojúhelníku položíme nějakou desku. Proto je důležité, aby vejce měla zhruba stejnou velikost, aby deska byla v rovině a tudíž vajíčka byla i stejně zatěžována. Na naší desku umístíme postupně závaží. V našem případě vyzkoušíme, zda naše tři vajíčka unesou kýbl plný vody. Jak vidíte, naše tři vejce unesly zhruba 5,5 litru vody. Je to dáno mimo jiné i tím,
že vajíčka rozhodně nejsou stejně velká a nepodaří se vám je správně postavit na špičku. Pokud by se vám vajíčka podařilo ideálně vyvážit, což by ovšem znamenalo na každé vejce udělat samostatnou individuální misku, unesou 4 vajíčka, jak jsme při jednou z našich pokusů dokázali, i pračku a 63 kg závaží na vrch. Pokud chcete, můžete se s dětmi podívat i na mikroskopickou strukturu povrchu vejce. Zjistíte, že celé vejce je pokryto malými póry. Tyto póry jsou dutinkami, které vedou skrz celou skořápku vajíčka a slouží vznikajícímu zárodku k výměně plynů, především kyslíku, oxidu uhličitého a vodních par. Nejméně těchto pórů naleznete na ostrém konci vejce, nejvíce naopak na tom tupém. Je to kvůli tomu, že pod tupým koncem se nachází vzduchová komůrka, která vznikajícímu kuřeti funguje na výměnu plynů při dýchání. Ale toto je informace, na kterou zajisté přijdou i vaši žáci. Vezměte proto lupu a zeptejte se jich, zda je stejně pórů na ostrém a tupém konci a proč. S vejci jde dělat spoustu fyzikálních, biologických i chemických pokusů. My už některá vejce, která jsme si předtím uvařili, máme označená a proto si je můžeme dát klidně ke svačině, protože moderní trend je, že vejce jsou na naše zdraví prospěšná. Asistent mi evidentně podal špatně uvařené vejce a měl jsem si to nejdřív lépe otestovat.